večer, děkuji úctivě. Děkuji úctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Včera jsem na webu nějak nedopatřením zabloudil na rubriku zdraví. K mému úžasu jsem se dočet, že pokud máte jako dítě syna, ne dceru, takže ty rodiče, který mají syna, daleko rychleji ztrácejí kognitivní schopnosti, to znamená rozum vlastně, než když mají dceru. To jsem se jako po čtyřech synech dozvěděl brzo. Už to věděl, no tak mám holky taky, ne? Tak to bylo první, co mě ochromilo. Druhý, že dloubání v nose vám může dopomoci k onemocnění Alzheimerem. Což když máte čtyři syny, tak se hodně dloubete v nose. Protože si říkáte, co s nima bude a tak. A třetí věc, která mě dodělala, že pokud má ten partnerský neschody, jakýkoliv, tak zdravotně je odnese daleko víc muž. A to formou infarktu, mrtvice a podobně. Takže čtyři syny, dloubání a partnerský neschody, je zázrak, že jsem tady.